Výběr povolání je u každého člověka důležitým životním milníkem. Zvlášť, když se toto těžké rozhodnutí musí učinit v brzkém věku. My jsme akční skupina Hlučínsko, která vlastně připravuje vzdělávací programy pro školy v rámci takzvaného MAPu. Připravila i tady tuto polytechnickou výuku pro žáky čtvrtých, pátých tříd základních škol. A mám velkou radost, že s tím přišli poprvé rodiče a řemeslníci ve Služovicích, kde pan Bolacký a jeho přátelé ukázali dětem různá řemesla. Je to aktivita v rámci realizace místního akčního plánu vzdělávání pro Hlučínsko-Západ. Je to aktivita v rámci implementace a to inkluzivní vzdělávání pro děti ohrožené školním neúspěchem. Je tedy skvělé, když si děti mají možnost vyzkoušet náplň různých činností. V kulturním domě v Bolaticích byla nachystána různá stanoviště právě k seznámení převážně manuálních prací. A dnes tady máme klempíře, máme tady stolaře, máme tady zámečníky, máme tady komínníky. Děti se učí přibít hřebík, položit tašku, uřezat dřevo, třídit odpady, zašroubovat matičku na šroubek, no a taky samozřejmě vymést komín. Je to parta nadšenců ze Služovic, kteří prezentují všechny možné aktivity od pokrývačů, instalatérů, komíníků a podobně, aby si děti vyzkoušeli sami zatlout hřebík a zjistili, že opravdu řemeslo není nic takové hrozného, že čemu by se nemohli v budoucnu věnovat. Vše proběhlo pod hlavičkou projektu Místní akční plán vzdělávání pro Hlučínsko-Západ 2. Je to řemeslná aktivita, seznamujeme nižší stupeň základních škol s řemeslama a umožňujeme jim vybírat jejich budoucí profesi. No, my jsme samozřejmě strašně rádi, že si pro nás MAS Hlučínsko připravilo takovou krásnou akci, protože pro děti je to 100% užitečná věc, že si vyzkoušejí jak manuální činnost, tak samozřejmě odhalí některé krásy a tady těch tradičních povolání, které u nás na Hlučínsku jsou a mají dlouhodobou tradici. Mě tady hodně mě bavila tam ta střecha, kde se zatloukají ty střešní desky a potom mě ještě bavilo tam, jak jsme čistili ten komín. Nejvíc mě bavilo montovat šroubky. Já jsem se moc těšila to montování těch šroubů. Nejvíc jsem se těšila asi na ty kachle a na, jak jsme dělali tu střechu. A potom jsem se hodně těšil na tamto, jak se tomu říká, na stolaře. Já je musím všechny pochválit, nejenom organizátory z MAS Hlučínska, ale především ty řemeslníky, kteří si našli čas a přišli dětem ukázat to řemeslo. To si myslím, že je správný postup pro to, jak děti přilákat k tomu, aby se nebáli řemesla a abychom měli v budoucnu dostatek řemeslníků. I kdyby náhodou třeba se nevydali tady touhletou cestou, tak si aspoň vyzkouší, jaká je to v podstatě dřina a pracovat manuálně a budou si této práce nadále třeba vážit. Děti se do všeho vrhly s velkou vervou a značením vše vyzkoušeli. Děti jsou ohromně nadšené, nejvíce samozřejmě baví věci, které jsou na čas, jako je šroubování matek, na čas a podobně. Některé dokonce drží určité nářadí poprvé v životě a ku podivu v řadě těch aktivit jsou lepší děvčata než chlapci. Možná právě v tento den bylo zase to první semínko v rámci budoucí pracovní cesty těchto dětí. Aktivita bude pro všechny školy z regionu Hlučínsko-Západ v rámci projektu a stejné aktivity plánujeme i pro všechny školy pro druhý projekt místního akčního plánu vzdělávání pro Hlučínsko-Východ a tyto aktivity se budou potom konat i na území Hlučínského regionu. A věřím, že tato akce nebude ojedinělá a že nejenom na Hlučínsku bude mít následovníky a že tím se zvýší zájem dětí o řemesla jako takové. Realizátorem obou místních akčních plánů vzdělávání pro Hlučínsko Východ a Hlučínsko Západ je místní akční skupina Hlučínsko, zapsaný spolek. Z Bolatic Markéta Plačková.